Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry Expedition u další epizody ze série Expedition. A dneska se pustíme do nového regionu, zátoka Weauv. No tady do té zátoky potřebuju na to auto se seismickým modulem, vibrátorem. Tak, to jde dát jenom tady na toho stepa, takže ho mám tady už aj dokonce připravenýho. Kotvu a zvedák. Vezmu si ještě další auta samozřejmě, jednak tady toho Acteona. Já mám pocit, jestli mu nemůžu něco vylepšit. Motor, no motor by se hodil a nečekaný nález bych potřeboval najít teda, to vůbec nevím, kde je. Tak, teď jsem se do toho zamotal. Tak, a ještě si vezmu tady toto svoje oblíbený a na něho zase zvedák a kotvu. A vezmu si i nějaký operátory. Jednak si vezmu hydrologa, tady toho Anvára Faršího, ten mě pomocí dalekohledu bude ukázat, nebo pomocí dronu bude označovat brody, a vezmu si průzkumnici na operátorku Akane Ishidu. Ta je dobrá na toho drona, plus 200 dojezd, plus 20 víčka, plus 50 metrů částečný scout a označuje ten dron nebo dalekohled ty vzdušné zásilky. Takže to máme, jaký jsou speciálky. Dostanu nějaké vylepšení na té nové mapě, na tom novém regionu. V rámci té mapy získám stanici, když se nevrátím jak třikrát, více jak třikrát, získám 500 bodů. Hele, toto všechno zvládnu, akorát nevím, jestli udělám poznej aspoň pětkrát neznámý bod na mapě. Tak, pojďme na to. Takže já bych chtěl tohoto dát na polní operační základnu. Tohoto chci dát taky na polní operační základnu. A tohoto vlastně taky na polní operační základnu. No a mám provést seismický průzkum v té oblasti. Kam jedu? Já jedu sem, protože toto je vjezd do oblasti. Takže tady to takhle sjedu dolů, hele, to by neměl být problém. Tady a zdivočelá země. Ty kraso, to já nemám. Ukaž zdivočelá země. To bych si mohl teda potom taky udělat, ale to si udělám už potom mimořádně. Tady jsou vzdušné zásilky. Jedna vzdušná zásilka je tady, jedna tady. Na této se ještě dovýbavím a pak vjedu dovnitř. Ukaž, kurima tam vjedu. No, to nebude úplně tak jednoduchý. Jo, tady má takhle zadem. No, dobře, jdeme na to, hele, jdeme na to, ať to stojí za to. Tady s tím mamlasem teda někam dojet, bude celkem kůmšt. No, člověk je na začátku, všechny auta jsou v základu, téměř v základu bych řekl, takže není to na žádný vyskakování, no. Tak jestli mě tady budeš takhle jako na každé té řadit, jo, tak nikam nedojedem. No, takhle to bude lepší. Takhle to pojede podstatně líp. Nesmíš sundávat nohu z plynu, což teda bude trošičku kůmšt, ale já si myslím, že to dáme. Ty jo, tak tady jsem to vzal hodně, hodně na ostřáka. Ajajaj. Já jsem nechtěl sundávat tu nohu z plynu. A ze štěstím jsem to teda nakonec dal, ale v pohodě. Tak, jedem. Jedem na tu bažinu. Myslím si, že to by měly být bažiny, ne? To, co tam je. Ta zátoka. Pozor, tady mě nepřepadni. Já si myslím si, že na mapě pojďme si vyznačit ty... já jsem tady, pardon, kam jedu? Jedu tam, jasně. A ta zásilka je tady. Takže já si to dám na tu zásilku, ať vím, kam mám jet. A
Ajajaj. To bude... Ty kraso, tak to bylo... To bylo zase teda. Na to háčko on aspoň teda jede rychle. Teď a doprava, jeď. Dobře, teďka hodně doprava. A tady toto nevědu. Jo, vědu, dobře. Tady pozor na ten stromek, tady se asi zaseknu. No, nakonec ne, tak to jsem nečekal. A tady už to nevytočím. Ne, vytočil jsem. Já jsem jako teda hodně velký tank. Jako vyloženě tank, kamaráde. To snad není ani možný. Teďka doprava. Ajajaj. Ale stále na to háčko, takže to jede, jo? Na úkor toho... Na úkor těch bodů. A tady už to teda vypnu, protože tady se musím asi jako trošku rozmyslet. Jo, tam to ale projedu. Takže začátek byl hodně zhurta. Jo, tady bych to mohl projet na pohodu. Pojď, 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 pojď. To dáš, to dáš. Tak, už jsi venku skoro. Už jsi skoro venku. No, tato asi mám takový trošku pocit, jestli to nebude potřebovat teda kotvu. Hele, já i tu kotvu použiju, tak na co ju mám? Mám je na to, abych je používal, ne? Tak, hops. A jedem. Tak, doprava. Vezmu si tady nějaký zboží na vzdušné zásilce. Tak, co tam je? No, hele, takže ta kotva, toto beru. Doplním palivo. A jinak mám všecko, tak jedem. Teď se potřebuji podívat, jak se dostanu dovnitř. No, já si to myslel, že jako... Asi tady... Pff, ty krása, tady vůbec nevím. No, vím, že to tady zase vypadá úplně stejně, jako to vypadalo tam. To mě trošku štve, jako. Mohl bych zkusit dalekohled. Nic nevidím. Tak jedem. Hele, tady něco je, nějaký úkol. Zobrazit úkol. Síla vody. Geology zajímá, jaký dopad má voda na půdu. Můžeš zajet na toto místa a zjistit, jak tam půda vypadá. Nesledovat, kámo. No dobře, tak teď jsem tady... Jo, to jsem tím dalekohledem, aha. Tak, pojďme, pojďme, pojďme. Víš, že tady to vypadá furt stejně, no, jako nemůže tady být nějaká oáza, kde by prostě byly stromy, jo, tady to všude prostě skalnatý, to mě jako fakt jako nevyhovuje. Tak kudy tudy dá. Hele, tady něco ale bylo. Vzdušná zásilka, ta je úplně mimo. Tady je taky vzdušná. Brod, hele, nekecej. A ten brod já asi potřebuju. No tady nevím vůbec, jak se budu dostávat. To je jako... Ten brod asi já... nevím, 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 nevím. Tady dolů... Já vůbec nevíš, člověče. Kudy, tudy. Cestička. No, tak každopádně
asi sem se potřebuju dostat přes toto nějak, já nevím. Asi tudy má. A samozřejmě by se dalo jet i tady. Na co tady je brod, když... Hele, pojďme to vyzkoušet tady. Tam je ten brod, to vidím až odsud. Já se prostě nějak budu tady muset dostat, no. Tady to nebude asi sranda. Teďka ukáž. To mě nic neukazuje. Jedem. Nevím, jestli to tady s tímto zubskám dolů. Jo, jo, zubskám. Úplně na pohodu. Tak, tady je sice brod, ale nevím, k čemu tady je, když to můžu vjet, to můžu projet vodou. Jasně. Můžu tady dále prostě prozkoumávat. Very nice. Dobroš, jedu nahoru. Jak to vypadá v mapě? Tady jsem našel nějaký úkol, já se prostě potřebuju tady má takhle prosmyknout sem. Nejlíp toto projet, toto bude jako problém. To bude problém. Jo, tady bylo, hele. Mhm, tady se dalo jet, kámo. Už to vidím. Tady má se dalo jet. Tady byl výjezd nahoru. No jenom, že to... Tomu by se prase vyznalo. Jajaja. Tady je nějaký most, tady se prostě... Přes toto se prostě musím dostat. Jak se přes toto nedostanu, tak to bude v čudu. Tak. Jedem. No nic, tak to zase bude chtít jako tato. To je jasný. Bez toho se tady prostě ne to. Proč mě to chytá jinde, než jsem chtěl? Tady. A takže teďka zase neprojedu, dobrý. Chytni od a doleva. No. Uf. Je to hodně na nervy ta hra. To není pro každýho. Dobroš. Dobroš, dobroš. Tak, jeď. A nahoře doleva. Doleva, už totož doleva. Tak. A rovně. A doprava. Já jsem chtěl říct doprava, ale myslel jsem doleva. Zaber. No, tak toto bude ještě jako zajímavé. Paliva mám dost, to je dobrý. Ještě mám i těch kotviček dost, což asi budu potřebovat. Škoda, že se nedají sbírat.
A nejsem si úplně tak jistý, že jsem se pustil tou správnou map s cestou, že jsem jako, nejsem si jistý, že jsem správně přečetl tu mapu, no. Protože tady už to vidím, no. Tady už to vidím, že toto jsou první zádrhele. Tady je nahoře něco. Hele, ale mohl bych jet tudyma. Kámo. Je tady cesta? Je. Mohl bych jet tudyma. Dívej se. Takhle, když bych se dostal, tak bych to tady potom takhle mohl objet. No. Čups. A tady to sjedu dolů. Tady to takhle. To bude vončo. A jsou na tom mostě. Co potřebuju projet. Tak tady má já pojedu. Myslíš, že to vyjedeš? No, nevím. Kolik mám paliva? Dost. Paliva je dost. Jenom aby to moje nervy vydržely. To bude nejtěžší. A doprava. Ještě kousek. Ještě. Zaber. To dáš. Tak. OK. Stoupání. Zaber. Je to hodně o nervech teda. Tak toto je... Dobře. Zpátečka. Zaber. Teďka doleva. Tak. To tady nedám. Tady se jako nevytočím, no. Takže. To bude chtít kotvu. A semka. Teďka to bude chtít toto přitáhnout semka. Mám to daný, že chci jet tam. Všecko mám. Aha, dobře. Já jsem si tady... Špatně chytl. Tak a jedem. Tak pojď. A jsme nahoře. A doleva. Tak, tady udělám dronový průzkum, protože tady by něco mělo být. Tady je, hele, UFO. Takže to je cajk. Tam na to místo, jo, tady, no, já jenom doufám, že to tam půjde projet. Mělo by. Toto pak budu celý prozkoumávat. Tady je nějaký. Jo, ještě, že jsem tam a nejel, ale tam je most, tak přes to místo, kudýma jsem nechtěl je, tak je most, aha. No jo, no, tak toto byl špatný průzkum, protože tady bych se dostal asi dobře. A tak to nevadí, tak jedu tu dma, počkej, ještě jsem chtěl prozkoumat tu druhou stranu. Jo, tam a projedu, to je cajk. No, tak tato mapa vypadá trošku fakt jinak, než ty předešlí. Minimálně je fakt jako opravdu hodně členitá, toto bych měl sjet, to bude na pohodu a tam už to bude taková spíš srandička. Jedem. Zaber. No, broš.
jako ten naviják mám pocit, že tady jakýkoliv jako dosáhne dál, než jak je člověk zvyklý ze SnowRunneru. Tak, to máme. Takže teďka to sjet. Tam se budu muset taky jako relativně složitě vytáčet. Ejajajaj, jo, to jsem... Brzda. Brzda. Zpátečka. A dopředu, doprava. Tak. Tak, toto sjet. To, toč, toč, toč. Tak. Jedem, jedem, jedem. Ano, to je vončo. Pozor, pozor, opatrně. Brzda. Brzda, brzda, kámo. Stoupání, jo. No, tak to, to bylo dobré. A teďka doprava. Tak. To jsem jako hodně ujel a teďka zjišťuju, že se nějak neumím dostat dál. Tuj. Brzda. To 92, no já vím, že se vzdaluju, kluci, ale... Teď jsem teda moc asi špatně pochopil, co mám dělat. No. No, a já jsem asi špatně pochopil, co mám dělat. Pojď, pojď, pojď. No, toto tady asi neprojedu. Zkusím to, ale... Myslím si, že toto byla chyba. Jestli tady bude někde brod, tak tady. Ale možná to tadyhle projedu, čověče. To jsem až tak nemyslel. To teda jako tady vyloženě vařím z vody. Jo, protože už jsem... No hele, tady se tam dostanu. Tak to, to, to čučím teda teďka. Jako já můžu udělat určitě průzkum dronem. ...44, 45 tam nenaskočí. To uvidím na té mapě, kde to mám a kde to nemám. Hele, tady je ten brod, jo. To jsem jako věděl, že tam je brod, ale... Ale jak jsem se na něho měl dostat, jsem nepochopil. Takže já to objíždím. Ještě zkusím jednu věc, když to teď... Je to ten brod takhle tím dalekohledem neukáže. Ne, nevadí. Jedem. Tady se prostě potřebuju dostat doprava a vyjet to nahoru. A já si totiž nejsem jistý, že správně jsem pochopil ten úkol, udělej seismický průzkum, no. Já jsem si to špatně... Zaber. No hele, použiju zase ten naviják. Tak. Pozor. Takže znova naviják. Dobře. A teď totiž jedu asi špatně, no, na ten seismický průzkum, uvidím. Teďka to jsem zvědavý, no. Zaber. Že já jsem si sice dostal semka na druhou stranu,
ale myslím si, že je mě to úplně k prdu. A tady má nahoru. Stoprocentně. No, tak to tam nemůže vyjet. To tam nemůžu vyjet s tímto. Tak, tady si budu muset pomoct trošku. Ne? Ještě mám jeden navijáček, teda jeden ten. No, tak tady to. Tak, dobře. Dobrý. Brzda. Zaber. Zaber. To dáš, kámo. Tam se schytnu. Já se potřebuji chytnout totiž tady vpředu. Tak. Pojď, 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 pojď. Pojď, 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 pojď. Jo, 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 jo. Tak, ještě se trošku chytneme. Ty kráso, tak je to hodně těžké. Jo, ale tady za toto bych se mohl chytnout. Ne? Ne! Ty kráso. Tak. Ten naviják se strašně špatně jako teda bere, no, to. Tak teď. Já jako nevím, jestli jedu ani správně, no. Tady utrácím to palivo úplně, tak se zvědavej. Jestli mě to odsud požene ještě někam jinam, tak už je to úplně zabitý. Tak snad ne, tyjo. No, 135, tak to tady si nejsou správně teda. Sedmdesát. Šedesát. Čtyřicet. Tady to je vpravo. Dvacet, fakt je to tady. Zaber, zaber. Už mě chybí kousek jenom. Poslední kotva. A ještě jich mám dost. Tak tady. A počkej, já si myslím, že se budu moc, jo, připnout i tam tomu. Tak, patnáct, třináct. A jsem tady. No fakt to tady bylo.
ty kráso, ne, nekecej. Tak to bylo hodně ostřácký, kámo. Pojď, změníme čas na mapě. Ty kráso, tak to byla hodně těžká výprava. Jmenovalo se to Už žádné otřesy, ale peněz je dost, 33 700 za to je hodně, získat odměny. Prodané předměty 1360, takže jsem dostal, jo, 114 bodů poškození jsem dostal. Spotřeboval jsem 341 litrů paliva, 4379 metrů jsem projel a trvalo mě to 54 minut, tak pojďme zpátky na velitelství. OK. Takže to nakonec bylo tam nahoře a trošku jsem si to ze začátku myslel, tyjo. Takže já můžu teďka dělat i tady na té zátoce ty úkoly, což tady je hlavní výstraha. Tyjo, to je úplně na druhou stranu. A toto je takový zajímavější. A kosterní bohatství. Takže díky vám všem za sledování, díky za lajky, díky za komentáře, díky za podporu psychickou. Mějte se fajn a zatím čau, bando.